Děkuji. Je tady pan Odvárka. Je, tak můžeme začít. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Ondřej Soukup. Ondřej Soukup, kromě toho, že je skladatel a muzikant, taky ale zkušený televizní matador, že jo, z těch televizních porod různých, hlavně ze Superstar, ne? No, já se vždycky trošku bojím. Čeho? Vždycky, no před tím natáčením je to vždycky taková zvláštní atmosféra, protože, a já jsem ještě zvyklý z těch Superstar, protože tam to jde rovnou, že jo, to je, ano, tam už člověk, živej přenos. Co je řečeno, prostě to už je, to Dani. Už nikdy nelze vzít nazpátek. Ale ono je to zase nádherný, protože on je to takovej zvláštní adrenalin. Vy to taky znáte, Honzo? Znám, no, ne, tak to je báječí. Regulární v tom, že s tím už nikdo nepohne a nezmění, což je někdy výhoda. Protože někdy ty pokusy to vylepšit jsou ještě k horšímu. To nemá cenu. No, ale co tomu říkáte? Jaký to je z pohledu muzikanta ta proměna? Teď je hudba všude, v každém obchodě, v kavárně, všude. Čili, no ale člověk by si řekl tak, že vy skladatele na tom vyděláte, když se všude hraje, ne? No to by bylo krásný, no, ale ono to tak úplně není, jo, protože za prvé české hudby se hraje úplná minorita. Jo. Rádia hrajou tak, jak hrajou, prostě je to majorita západní hudby a je to, abych pravdu řekl, tak je to docela od nich taková, je to nejenom kulturní, ale je to i ekonomická sabotáž vůči českým muzikantům. Protože vlastně ty peníze všechny, protože kdo je zahrán, ten je vyplacen. Takže ano. To je majorita peněz jde do zahraničí. To je přímo na ose vám řeknou, kolik peněz, že to jsou, já nevím, 3/4 nebo kolik peněz jde do zahraničí. Je to hodně. A to se bere českým muzikantům a mezi českýma písničkama je opravdu spoustu pěkných písniček, akorát nikdo si nedá tu práci, nikdo to neudělá, že by je pustil a že by pomáhal české hudbě. No ale oni vám řeknou, že pouštějí to, co posluchači chtějí, no, jistě, že mají průzkumy. Ano, jistě, samozřejmě. Oni mají takzvané call-outy a to je taky další taková perverzní věc, kdy oni pošlou vybranému vzorku publika, to by mě zajímal ten vybraný vzorek, tak mu pošlou 20-vteřinovou ukázku a ten člověk na základě toho, co mu pošlou do telefonu nebo kam, tak on rozhodne o tom, jestli ta věc se mu líbí nebo nelíbí. Takže i to vlastně vede potom ty produkce, kteří k tomu, protože je známo, že člověk má rád to, co zná. Ano, ano. Takže vlastně oni dělají podobné skladby a ten posluchač, který vybírá, ten call-outista, tak ten potom si řekne, to asi znám, nebo prostě podvědomě, jsou to čtyři akordy, které jsou dneska, že jo, to jsou takový ty čtyři akordy, které probíhají 50% současné tvorby, tak prostě to znám, no tak to bude asi dobrý. Jo, který čtyři akordy to jsou? To je, když to vezmu, když to dám do C-duru, nebo můžu říct, tonika, dominanta, šestý stupeň, pátý, tonika, subdominanta. Tonika, dominanta, to moc nevyjasnil teďko, šestý jako stupeň, subdominanta. Ne. Já vám to řeknu, no. C-dur, hrál se na kytaru? Ne. Ale nikdy? No viděl jsem ji, ale nehrál. Takový šestý struny. No, ale jde, kolik já to může zahrát? C-dur. A to je ono. Tohle je ono? Ano. A to prochází minimálně polovinou, polovinou skladeb současné produkce. To je dokonce kapela, která si dala tu práci, a já jsem zapomněl, jak oni se jmenují, ale začali debatu o tom, proč nejsou slavní. A oni říkali, protože nepoužíváme ty správné akordy. A oni říkali, který to jsou. A teď zahráli tyhle ty akordy a pak za sebou zahráli, já nevím, 20 písniček, který takhle, ale jeden slavný hit světový vedle druhýho. No dobře, a to znamená, když bych složil písničku z těch 4 akordů. No ta je hotová v podstatě. Stačí. Zítra to nahrajem. Ale jak vy se koukáte na ty iniciativy Piráti, kteří říkají, prostě když je to jednou vytvořený, tak je to všech. Já nevím, já tomuhle tomu nerozumím. Samozřejmě ono je to nesmírně populistický, protože všem, kterých se to netýká, tak jim to připadá nádherný. No nádherný. Já si stáhnu knížku, já si stáhnu muziku, já si stáhnu film, všechno si stáhnu. A pak si stáhnu kalhoty a jdu si lehnout. No. No. Ale ty už mi nikdo nesmí ukrást, protože ty jsou moje. No a mimo jiné, teď, že jsem, nevím, jak se mi to spojilo asociačně, asi jsem nějaký vadný, jak jsem řekl stáhnu kalhoty, tak mě došlo, že vy máte ty dvě malé děti, že jo? A to
zajímavá asociace. Nevím, co to mám za linky primitivní v hlavě. Já myslím, že při troše fantazie ani jak to není jsem, třeba. Ne vůbec ne, jak jsem na to přišel, ale jak jsou starý teďko ty čerství děti? Nejstarší je František. Čerství, takový to už je. Ale teďko no, poslední děti jsou. Ano, jedno ta je poslední várka, a druhé tak, nebo, ne, já nevím přesně. Takhle nějak, no, tadyhle no, se pohybují v tomhle rozmezí. No, ale tak jak jsou starý, myslím. Přes tři a přes tři, to malý je přes půl roku. No. Čili to už já jako malej jsem zažil u některých herců, co dělali ten spolek svoje vnoučata si děláme sami. No. Tam byste se dostal s tím letím. Já taky. Ale zase se mně líbí, že, a proto já mám samozřejmě velký pochopení, že žijete se všema ženama, tak víceméně. To tak kamarádím s nima. No, já jsem, máte dobrý vztahy takhle, s nima. Já jsem chtěl, mým snem bylo, protože já jsem měl ještě před Gábinou jednu ženu, a mým snem bylo mít takový barák větší a tam je všecky nastěhovat. Protože já je mám všecky rád, opravdu je mám to se rád. Mě líbí, ale no, dobrý je mít barák vedle a chodit jenom štěvat do toho baráku. Možná tenhle systém. Ne, tak já to jsem se přesvědčil velmi rychle, že by to nefungovalo. To by nemuselo fungovat, je to takový ideál. Bydlím příliš blízko. No ale co, musím se přiznat, co mě fascinuje, že vy lítáte s letadlem. To mě trošku fascinuje. Miluju to. No ne, já to taky miluju, ale přitom se toho bojím tak jako. Já bych nejradši lítal proto, že nemám důvěru k těm, co se mnou lítají. No proto já si řídím letadlo teď. Čím dál tím víc si toho považuji, že si můžu řídit letadlo no, sám. To se mi zdá no, i když ne je to veliký, ale zaplať pánbu za to malý. Ne, to se mi zdá úžasný. Ale jedna věc, to mě můžete konečně říct. Chodíte, trénujete, učíte se teorii, že jo, lítáte s nějakým instruktorem a pak přijde ten den, kdy řeknou, leť, ptáku, leť. No. Kdy to je? No to je takzvané první solo. No. Kdy člověk lítá s instruktorem, pořád vedle něj někdo sedí kolem no, letiště, no, no, takhle, tak. No a pak přijde ten okamžik, kdy instruktor uzná, že byste se mohl nezabít a nerozmlátit no, letadlo, nebo možná nerozmlátit letadlo a nezabít se, oni to spíš toho letadla si váží. A to je největší orgasmus. To věřím. Zkusil jsem i jiný, nedá se srovnat. Tohle je opravdu. Tohle no a tenhle já přišel. No. Honzo, ale to se dá dohnat ještě. No dobře, on řekne, ne, on, teď už leď sám. On vás do toho posadí no, a to člověk takhle stuhne, protože no, najednou si uvědomuje, že to totálně je všecko na něm. Taky může letět jenom jednou, už nesmí letět po druhým. Udělá se jenom jeden okruh, no, kolem letiště udělá a přistane a vypadne pln euforie, protože jo, není větší euforie, než když tohle to člověk zvládne. Ne to věřím, zvládne, to si no, umím výborně představit. Ale víte, že znám jednoho kolegu, který odabsolvoval celý výcvik a když ho takhle posadili do letadla, tak on, ten mu to odmávnul a on takhle vypnul motor, vylez a řekl, já to nedám. Nedám. A už od té doby naletěl. To se taky bojím, že bych mohl udělat. No to je taková zkouška. Že ale bych řekl, až zítra a no, tam pak bych ráno zavolal, že mám angínu. Ale kdy vyletíte úplně sám? Potom, víte, že já si to nepamatuju, protože ono je to skoro 20 let, no, protože já lítám vlastně, já lítám 25 let, takže já už, tam se mi to trošku motá, ale já myslím, že potom ještě on s váma lítá navigační lety, protože člověk aha, musí letět navigační lety, který dneska vlastně to je velmi jednoduchý, protože je GPSka, tam si člověk dá ty body jednotlivý cílový no, letiště a letí jenom podle čáry, jo, ale když já jsem se učil lítat, tak to bylo všecko srovnávací navigace, že člověk si musel do mapy takhle poctivě namalovat všechny čáry udělat. Teď jo, musel, kolik je, jaký je snos větru, že jo, protože člověk letí takhle, teď tady jde odsaď fouká vítr, takže zákonitě letí ano, tamhle tam místo, takhle, no, takže musí letět trošku takhle, no a tak dále, no a potom pořád srovnává, Ježišmarja, tohle to by měl být Jindřichův Hradec a tak, a občas musí sletět, to se mi fakt stalo, že jsem musel sletět dolů a podívat se na nádraží, kde jsem, protože jsem. Průlet nádraží. Průlet nádraží. No. Já to nestih přečíst, čili ještě. Ne, ale to je výborná pomůcka. To mi instruktoři říkali mi na začátku. Když budeš vyřízený, najdi koleje a leď, až bude někde nádraží, tam udělej průlet a pak si to najdeš v mapě, to už se čapneš. No ale
Vy jste z toho neměl nikdy obavy? Třeba když letíte sám, tak být sám v letadle je docela divný. Takhle udělal jsem pár průšvihů a to udělá každý. Kdo lítá prostě, tak se... Většinou to je počasí, protože počasí je takový záludný a nejhorší je takový, ono to možná půjde, asi to půjde. No. A udělal jsem největší průšvih, když jsem s jednou kamarádkou letěl z Portorože a letěli jsme přes Alpy a já jsem měl čerstvej licenci na přístrojový lítání, to je, že můžu lítat v mracích prostě kdekoliv v noci a tak dále. A já jsem špatně vyhodnotil počasí a tam byla fronta, tam byla studená fronta, která fronta letadel, ne, bohužel, fronta letadel by nevadila a tam takhle by šla přes Rakousko, přes Alpy šla studená fronta a my jsme je někde u Klagenfurtu, my jsme tím proletěli a to bylo strašné. To bylo fakt, a co se tam dělo? No, takhle napřed jsme letěli, tam bylo poměrně, za Portoroží bylo poměrně hezký počasí a potom začaly mraky víc, pak už jsme vlítli do mraku, pak už jsme letěli jenom v mraku. A ještě my jsme letěli ve Fly Level 100 a to byl nejnižší možný letová hladina, protože tam byly Alpy už níž. Ano. Tam je to o 600 metrů níž byly Alpy. A teď to začalo najednou, to letadlo začalo tak jako házet, ale to bylo během pár minut. Jsme se dostali do takových turbulencí a do deště. Naštěstí nebyly kroupy, naštěstí, jak mi jeden kolega vysvětlil, že ve studené frontě, že se to takhle točí proti směru ručiček. A on říkal, kdyby jsi se dostal do tohohle toho, tak to neproletíš s tím letadlem. Já jsem se naštěstí dostal do tohohle, takže jsem byl vyhozen. Jo. Já nevím, jak dlouho to trvalo. Fakt já nevím, protože to bylo chvilkama vario ručička, to je, že to ukazuje rychlost stoupání nebo klesání. To byly úplně na doraz. Ten rychloměr takhle kolísal nahoru dolů. Jako to držíte? No, jako to jsem pořád vyrovnával, protože jsem byl v mracích, musel jsem letět podle umělého horizontu. Já jsem se vůbec to se nemůžete koukat ven, protože jakmile se podíváte ven, tak se zabijete, protože to sluchový ústroj to vám nedá informaci o tom, jak jste nakloněné, jestli jste doleva, doprava, nahoru dolů. No, proto je tam tenhle to umělý. No a tam je taková ta čárčička, že jo, obláčka země. A takže jsem jenom zoufale se díval na tohleto a snažil jsem se to držet v nějaký hladině a nesklesat, což chvilkama byl hodně velký problém, protože to tlačili, ty proudy byly hrozně silný, že i když jsem měl úplně přípust naplný plyn, tak jako to letadlo pořád klesalo, prostě nechtělo. Řekněte mi, to jsou Boeingy, Airbusy, obří, a pak když se podívám na ty stěrače, vždycky to bych se rozbrečel. No, ale tam má takový dva tyhle, si říkám, to nemůžou dát prachy do stěrače. Do pořádného stěrače, nebo že něco nevymyslej, že se to klepe. No ne, to se pojde o letadlo všechno a hogo, fogo, a tam takovýhle okýnko. No, ale je fakt, že ty stěrače jsou potupný strašně. No, a vypadá to, že když mu to odlome, že gumičku neměnil tři roky. Oni to šetřili. Dělá tu mazaninu. No ale klíčový je přistání, ne? Jistě, to je největší adrenalin, naprosto. Taky se nikdy neví, jak dopadne, že jo? Nikdy. Že protože každé přistání je originál. Jo. Naprosto to... No, to je mi jasný. Já jsem trošku lítal na počítači, jo. No tak to máte stejně. A když si tam dáte porivy větru? To jsem si nedal, ale já lítal teda stíhačku. Vy lítáte stíhačku. Vy máte vyšší rychlosti na přistání. Já lítal tornádo. A celá rodina na mě řvala, já seděl hodiny. Ne, já jsem jim pak řekl, za to, jak se chováte, vás nevezmu sebou. Ale... Ne, čili to vím, ale to samozřejmě to přistání samo o sobě si myslím, že to je zábavný pro piloty, ne? No je to taky, já to miluju teda, jo, ale je tam... Tam jsou... je řada takových, ale úskalí taky. No tak největší úskalí, který tam je, když dojde ke střihu větru, Wincher. To víte, co to je? To vím velmi dobře. A proti tomu jsou všichni bezmocní. To je takový, když vám vítr fouká proti vám a vy jdete na určitý rychlosti, to letadlo letí proti větru. Ano. A načež najednou ten vítr se ve zlomku otočí. Ano. A teďka najednou vy máte rychlost, tady letí proti vám, já nevím, 20 notů, a najednou se otočí a 20 notů jde z druhé strany. A takže vy letíte vlastně o 40 notů pomalejc. No a tam se stane, že letadlo buch. A takhle se prosedne. A proti tomu jsou všichni bezmocní. A oni to neumí na to přijít, kdy to přijde. To je jen náhodný efekt. Čekejte, a proč mi to říkáte vlastně? Abyste byl klidný, až někam poletíte. No ne, ale já teď jsem letěl nedávno, jak byla ta Vichřice, že jo, to bylo jak na kolotoči. Ale
No ale i tomu velkému se to může stát. No těm se to právě stává. Těm se to stává. Protože oni mají, u těch malých tam je výhoda u té vrtulky. No. Že ta vrtulka, že ten pístový motor zabere okamžitě. Jo, ten hned reaguje. To je hned. Ale tenhle potřebuje natáhnout vzduch. Ale tenhle ten má, já nevím kolik, 6-8 vteřin zpoždění. No a oni to tam, teď se chvilku nic, teď se 8 vteřin nic neděje. Jo, a 8 vteřin, když je ve 100 metrový vejšce, tak už má problém. No dobře, tak to se občas určitě stane, ne? No taky to tak dopadne. Vidíte ten seriál, jak dávají o těch leteckých katastrofách? Tam to taky, myslím, řešili v jednom dílu. A že vás to tak rozesmává? Tak co mám dělat? Třeba turbulence, to se nebojíte? Tak turbulence, hele, turbulence jsou pořád, jsou všude, no tak jako, tak to začne házet, ale ty letadla toho strašně vydrží. Já vím, a vždycky si říkám, kudy to letíš, nemůžeš letět někudy jinudy. On to nevidí. Ne, dobře, to jsou furt přístroje, vidějí všechno z vesmíru, z planety. On vidí bouřku, ale turbulence, já nevím, asi... A to jsou ještě turbulence, jak se to jmenuje? Clear air turbulence, to je takový, že tam není vzduch. Jak to propadne? Tam, jak to propadne třeba 100 metrů takhle? No, no o tom jsem jenom slyšel letět, zatím. No. To je taky hezká věc, to taky neví, kdy to je. Já vím, no, ale jak to, že to je tak neprobádaný pořád? No, já nevím. Asi tomu nevím, co dělají ale, ty inženýři. Všechno vymyšlený, odposlouchávají ze satelitu a pak nevědí, kdy bude díra, no tak letím, koukám díra. Nebo turbulence, jak se vyhnu, letí Honza Kraus, ten to nesnáší. No. To obletíme. Tak ne, on do toho a teď tam. Poskakujem všichni. A mě přijde dojemný to, jak mě furt říkají, tady je ulička, tudyhle. Mě to deprimuje před tím letem. No proto oni to dělají, aby jim tam lidi potom nelítali po letadle a nedělali, aby si byli vědomi, že se děje něco, co jako já, je já, jak vypadne ta maska, ztrácím vědomí rovno. A ta jejich instrukce, že nejdřív sobě a pak až dětem, na to vždycky myslím. Tak jo, jdím o to! No jo. Ale ono to musíte dát napřed dětem. Ne, sobě. Teda sobě, teda, pardon, ne, dětem. Na parkanta se musíte vykašlat. Kyslík, protože... nádechni si broučku, ne. No jo, ale... Vypryť! Já, co seš modrej, no letíme. No, a teď mě říkají, tady je ulička, jak kdybych to nevěděl, a kudy jsem asi přišel. Ale pro mě představa, jak s vestou ťukám kladívkem, že si odevřeme na křídlo, s dětma vyjdeme. A do vody, a hopla. A máme před sebou 100 dní Atlantiku. Ale ono se jim to většinou na Velkém moři přistát nepodaří. To je taková podvodná... Ale podařilo se to tomu v tom Houstonu, to ne, nebo na ty dařece tam přistát. To je obdivuhodný. No to jsem obdivoval. Houston, Hudson, máte pravdu. Hele. Co to by? Nějaký song, ale měl to někdo nastavený jako zvonění. No, to někdo točí, co? Ne, já myslím, jestli to nebyla nějaká vaše písnička. Co je takový váš největší hit? Takový nejvíc hranej. Já nevím, já myslím, že to je Miss Moskva. A pak se strašně moc hraje Ještě tě mám plnou náruč. To je stará písnička, kterou jsem složil kdysi Jirkovi Kornovi. A pak byla Láska je láska, no, no. A pak byla, pak já nevím, ještě, jo, Most přes minulost, to se. Jo, Most přes minulost. No, to dokonce Lucka Bílá zpívala s Alexandrovým souborem písní a asi bez tanců to teda bylo, jenom soubor no, písní. No a tak, takovou sadu máte základní. No tak pár jich tam je. No, to je vždycky úspěch. Ondřej Soukup.